Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čus, jsem Zdeš videjka a dneska tady další videjko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme další díl zase z Dinosaur Dig mapy, kde momentálně teda furt neustále vykopáváme nový a nový dinosaury a pak je oživujeme hezky, no. Hezky oživujeme, jednoduše, nebudeme se v to tady piplat, nějak jsem se v tom zamotal, jako vždycky, no klasika. Nicméně, dneska samozřejmě zase vlezeme do tohohle našeho stroje, který úplně klasicky prostě tady nám dělá takovouhle jako pomocnou ruku a díky němu vlastně objevujeme, že občas jako něco úplně totálně přehlídneme a půjdeme zase hledat nějaký další dinosaury, protože minule jsme našli dva dokonce. Dva jsme normálně celý udělali a já jsem hlavně zvědavý na to, že možná třeba dneska už konečně se nám podaří to, že bychom mohli mít konečně Tyrannosaura Rexe. Já bych za to byl strašně moc rád. No, uvidíme, jak to dopadne. Nicméně lidi, je vidět, že tuhle tu sérii z této mapy evidentně strašně moc chcete, protože vždycky tady je přes třeba 15 000 shlédnutí a minimálně přes 1000 lajků, což je prostě paráda. Takže je to vidět, že evidentně tato série se vám strašně líbí, za což já jsem strašně moc rád. Takže jo, jestli chcete další díl, hoďte tam zase nějaký ty lajky, jak když tam bude zase přes 1000 lajků, tak to bude vážně paráda. A já už mám takovej dojem, ne, já už jsem si myslel, že jsem tady našel zase nějakého dalšího dinosaura. Tamhle už to máme hezky udělaný, takže musíme pokračovat dál. Tam máme nějakýho panáčka. Možná bychom mohli jít sem tady nahoru. Dneska to budeme objevovat úplně totálně někde jinde, než jsme to objevovali minule, protože ajajaj, máme tady dinosaura, super. Protože minule jsme to objevovali někde tam vlevo, co tak jako si pamatuju. A dneska to budeme objevovat prostě někde jinde. Prostě ať máme trošičku změnu, chápeme se, že jo, bude to taky lepší, když budeme objevovat zase někde jinde. Teď si myslím, že bude taky dinosaurus, ne, tak tady byl dinosaurus, ok. Tady byl, to jsme udělali evidentně. Nebo nevím, jestli jsme to kompletně udělali, no to je jedno, ale my musíme pokračovat dál. Dáme toho dinosaura, to si samozřejmě za chviličku vezmeme, ale já si chci nejdřív objevit víc těch kostí. Ano, ano, tady máme další, super. Protože zase jako nechci zase nasednout do toho, zase vysednout, no a vem se prostě, mohlo by to byla celkem otrava, kdyby jsme furt jim nasedali a vysedávali. No, dobrý, ještě tady máme teda dva za sebou. A mám takovej dojem, nebyli jsme tady minule? Spíš si myslím, že jsme tu asi nebyli, ale ne, tady jsme rozhodně nebyli. Tak počkej, tak tady dál už nepojedem. Já to tady teďko takhle někde zapíchnu, tohle se akorát vezmem ty emeraldy a někde to takhle zapíchnem. A jdeme teda vykopat ty dinosaury, protože tohoto je teďko tady celkem super, že jsou ty kosti šíleně obří, teda bych se přiznal, čušte na to. Ty kosti jsou šíleně obří, podle mě to bude nějaký vodní dinosaurus možná tady tohleto, nebo já nevím, jako osobně se teda jako, nevím, co by to teda jako reálně mohlo být, uvidíme, aha. To si dělaj srandu. Počkej. Řeknou mi teďko, že už mám ty dinosaura celý hotový, nebo ne? Počkej. Vypadá to, že máme ty dinosaura celýho, a nebo je tady tahle ta kost ještě jeho, jakože jeho ruka. Ono je možný, že to byla ještě jako, že tady ještě chybí jeho, jo! Jeho poslední ruka! Teď je hotovej. To si děláš srandu, že to je úplně totální náhoda, že jsem zrovna šel tady tím směrem a že jsme zrovna mohli oživit Tyrannosaura Rexe. Nebo teď koho můžeme oživit, to si děláš legraci? No tak to je mega hustý, tak ok, no tak v tom případě se vykašleme teďko na nějaký tady ježdění tímhletím. Dáme si fast travel a dáme si rychle oživit Tyrannosaura, protože já ho sakra chci vidět. To bude mega hustý, ty kráso. To bude mega hustý. Na to se fakt těším. A já říkal jsem to zrovna minule, že by to bylo fajn, kdybychom ho zrovna jako dneska oživili. A šup, hej, první dinosaurus, který ho dneska oživíme, je Tyrannosaurus, ty kráso, wow. Ok, počkej, takže musím tady tudy, že jo? Jo, tady je research, ano. Já vždycky nevím, kudy mám jít, protože to taky jako, no,
chápeme se, na hlavu, tady postavený, ale jo, jdeme na to. Ukaž, jak bude vypadat. Oh! What? Ty krásu, jak je obří? Dík, ta kostra byla úplně miniaturní proti němu. A ty ručičky, ty jsou hodně vtipný. Ok, jdem se na něj rychle kouknout, jdeme tam za ním. Jdem se na něj kouknout, jak vypadá, protože on by se jinak zase tady nedespavnul, ale ukázal by se, kdyby jsme tam měli nějaký jiný dinosaura, tak by se nám to ukázali oba dva, což by bylo pěkně na prd, co si budem. Takže, jdem se tam rychle kouknout, já jsem to strašně zvědavý. Hlavně, kde on tam jako bude, to bude taky zajímavý, no budem se muset asi pojít na mapu, ale nevadí. Ale snad to bude v cajku, doufám, že ho nedají tady tomu bíložravci. No, to by bylo pěkně na prd, co si budem. Takže, tady teda nikde není žádný dinosaurus, tamhle ten jasně, tamhle, čuž to je jaký obří. I když teda ne, že ne, ale podle mýho nevypadá vůbec jako tyrannosaurus. Jo, já bych si teda tyrannosaura představil úplně totálně jinak, ale jinak v cajku jako. Čuž na něj. Můžu na něm jezdit? Nebo ne? Vypadá to, že na něm asi jezdit moc nemůžu. Ty kráso, ale vypadá... Proč jde furt za mnou? Mně spíš přijde, že mě chce sežrat. Ok, tak to radši zdrhám. Otevři to. Doufám, že neuteče. Ne, on za to nemůže, dobrý. Cajku. Ok, dobrý, tak v tom případě dáme si fast travel, ale vypadá dobře. Musím říct, že vypadá dobře, ale na mý poměr je úplně totálně šíleně obří. Snad mně přijde, že ještě větší než ten Brachiosaurus nebo Brontosaurus, co jsme minule udělali. Brontosaurus jsme že udělali. Tak na mý poměry mně přijde, že je ještě větší než ten Brontosaurus. Což jako já bych teda očekával, že ten Brontosaurus by měl být větší. A tak, no. Tvůrci to takhle udělali, takže bohužel s tím nemůžeme nic udělat. Dobroš, takže hele, počkej, my se teďko musíme teda dostat zpátky, kde my jsme byli, my jsme šli tady nahoru, že jo? Takže budeme objevovat teďko tam nahoře a doufejme, že teda objevíme ještě dneska nějakýho dalšího dinosaura, já si myslím, že asi jo, ale uvidíme podle toho, jako, jaký ty kosti jako dneska objevíme, že jo? To jako, já za to nebudu moc, jako, to je taky jako random, buď se vám to podaří, anebo jako ne, že jo? Takže asi tak, hele, zajedeme teďko tady sem, tady jsme vlastně před chvíličkou skončili, že jo, tak, něco tady za tím listím, tam za tím listím možná něco bude, ty kráso, a tady máme nějakou kost, dobře, takže to potom si objevíme, co to sakra bude, nejdále potom se dostaneme už někam jinam, tam se teďko mtáčko nechce, takže tam ještě teďko mtáčko nepojedem. Co máme tady? Tady si myslím, že bude taky nějaká kost, nějaká kostra, tady to je takový jako pole, který, jo, no to je jasný, tady prostě to bylo úplně jasný, že tady něco prostě bude, no. Takže tady máme teda taky další, co tady ty hoši jen tak tady prostě jako si chillujou, můžete myslet, proč si tady jen tak chillujou, jako, co tady jako dělají ty hoši tam. Počkej, můžu se dostat tam nahoru? Haló, je tady něco? Tamhle nějaká džuzna, někam úplně to tady, nevím kam. Počkej, tam je co, tam ještě něco, tam ještě něco speciálního, počkej, tak tam se musíme potom rychle kouknout. Tam se na 100% budeme muset kouknout, tady je další kostra, ok. Myslím si, že to bude asi poslední kostra, kterou tady momentálně teďko najdem. Jo, tady si myslím, že to asi už další nějaká žádná jako další nebude. Takže já to tady opustím. Počkej, F5, dobrý. Tak a nejdřív si objevíme tady tu kostru samozřejmě. To jako samozřejmě to nejdřív to objevíme. Uvidíme, co to bude. Ty krásová, ty to je hodně velká. To bude nějaký velký dinosaurus. Ukaž, co to bude. Otevři to tam, nebo otevři, seber ten emerald. A konec kostry. Tak, velce raptor, ok, tak to je docela fajn. Konečně budeme mít jakoby toho raptora, no to já jsem celkem taky rád. Teď se jdeme kouknout, co je tady sakra za to tajemství. Čušte na to. Oh! Co to je? Elytra?
VT. Ne, že ne lidi, jako já jsem to asi neměl zničit, ale je to docela dost jako divný. To vypadá, jak kdyby to byla nějaká vesmírná loď. Protože sakra, proč mám tohleto jako? Proč tady mám sakra u toho elitru? A tady ještě k tomu Ender hlava. Nebude tady něco jako zakopaného potom následně? Jako je možný, že tady bude nějaký speciální dinosaurus, ale jako... Reálně vůbec jako nevím, jo, já se jako pokouším to tady třeba jako takhle třeba trošičku poničit. Ale mi přijde jako kdybychom lidi teďkom tady našli mimozemšťany, ty krásy, jak nějaký to jako, nějaký jako tajemství, to je jako... Wow, wow, dobře, hele, necháme to bejt, můžu se odsud dostat, prosím, tak, tudy, musím to takhle přeskočit. Dobrý, hele, necháme to zatím bejt, necháme ty mimozemšťany bejt, protože vůbec nevím jako co s ním momentálně, ale... Uvidíme někdy příště, když tak třeba bychom se na ně teda mohli podívat nějak jako podrobnějc, že jo. No, takže mezi tím tady teďko samozřejmě můžeme, hej, to je všechno? No já jsem z toho nic nedostal, jako nechci nic říkat, já jsem jako nedostal žádnou kostru. Myslím si, že to nebude všechno. To jen tak nebude všechno lidi, to tady budeme muset, aj jo, už tam je kostra. Jo, hele, kousek zase Velociraptora. Jeho noha, dobře, druhá noha to je. Možná to bylo takový malinkatý, takže se nedivím, že to byla jenom jako nožka. Co máme tady? Tady podle mě bude ten raptor celý, jakoby v této oblasti. Ono to fakt jako bývá prostě v jedné oblasti všechny ty kosti, jak jsme už minule to zjistili. Před minule mě přišlo možná i. Takže opravdu jako ty kostry jsou takhle kolem sebe a to si myslím, že bude asi jeho tělo. To vypadá jako, že fakt asi tohoto bude jeho tělo. Tak si seberte ty emeraldy, že jo, to by mohlo být dobré. Tak, ještě dáme kostra. Ještě kousek. Šup, vykopej to všechno. Ještě? Ještě? To si jak legraci. No, nice. Takže co to bude? To bude tělo, jasný. A ruka. OK, chybí nám jen jedna ruka a máme celýho raptora hotovýho, takže to by bylo celkem fajn, kdybychom ho dneska celý udělali, že bychom v podstatě měli dva dinosaury, že jo? V tomhle případě já musím momentálně tady tím směrem. A možná ho teda tady ještě někde najdem, ale jako je taky možný, že ho třeba úplně přehlídnem a už momentálně teď na chviličku budeme mít nějakého jiného dinosaura, že jo? Ale tak uvidíme, ale třeba ten dinosaurus, třeba to bude někde tady, hele. Tady to vypadá taky jako místo, kde by teda něco mohlo být. Nic, nic, aj, tady něco, ne, tady už jsem to objevil, Tak tady už jsme byli. To už nevypadá moc dobře, ty kráso, musíme někde najít toho raptora. Kde jsou ty jeho kosti? Kde by to mohlo být? Může to být tady nahoře? Ne. To je hodně špatný tohleto. Pak tě najdem. Hele, tady něco je. OK, to vypadá, a vypadá to jako, že by to bylo něco mrňavýho, že by to teoreticky mohla být jeho ruka. No, tak ne, už to moc mrňavý není, dobře. Ale... Stegosaurus, OK. Dvě nohy Stegosaura, tak pozor, tak toto už je teda něco jinýho, takže my musíme tady teďko jet zpátky. F5, my jsme přijeli odsuť, myslím si, že jo. My musíme jít lidi zpátky. Nechápu, protože teďko nebyl, jo, dobrý, už máme zvuk toho, že jedem. My musíme jít zpátky a musíme to tady někde jako prošustrovat, někdo tady musíme jako najít. Vlastně tam, jak jsem říkal, že by něco za těma listama mohlo být, že jo? Počkej, teďko jsem se možná ztratil, já se tam možná jedu úplně tady někam jinam. Já jsem se ztratil, lidi. Já jsem teďko jel úplně fakt někam jinam, do háje. Počkej, my jsme jeli tady tudy. A... Tady, to je ono, jo, tady, to je ono. Jako je možný, že toto, že jsme to jako úplně totálně minuli, tu jeho kostru. Ale... Jako jinak nevím, možná jestli to na tom nemají ty dělníci, nemají to na tom ty dělníci. Nemají.
No jo, prosím tě. OK, hele, já se možná kouknu ještě sem. Asi možná tady by něco mohlo být, ale. Tady jsem se ani nekouknul. No, hele, tam by možná něco mohlo být. Dělej, znič to tady. No jo, hej, tady něco bude, jo, je tady kostra. A o což to bude kostra zrovna ta, co na momentální chvílečko chybí, takže jdem to rovnou prozkoumat. To bude ono, to bude ono. No jo. Ručičku a je to hotový, že jo? Great job. Make your way back to the lab. Paráda. Takže jdeme to zařídit, jdeme si udělat dalšího dinosaura, parádička. Jdem to oživit, toho krásného velociraptora. No se těším na to, ty kráso, uvidíme. Jak jako v podstatě bude vypadat, protože podle tý kostry jako mě přišel, že P je strašně mrňavej. Ale tak, no, uvidíme, hej, uvidíme. Tak, ukáž, čuš na tu kostru, jo, to je P mrňavá. Mrňavá kostra. Tak ukáž, jak bude velký. On je fakt mrňavej. Hele, ten vypadá roztomilé. I když no, teďko jak ukazuje ty zuby, to moc jako roztomilý není. Ale je fakt jako takovej mrňavej, roztomilej, vypadá fakt dobře, hej. OK, tak se jdeme rovnou kouknout a můžeme použít rovnou tu elitu, že jo. Počkej. A dobrý, aspoň můžeme chvilku lítat, že jo. Dobrý, tak jdeme tam teda se kouknout, kam se nám ten velociraptor hodil. Docela by mě zajímalo, kolik vlastně ještě koster mě vlastně bude chybět. Ale myslím si, že bude chybět ještě docela dost, protože myslím, že poprvé, jak jsme se koukali, tak těch koster tam bylo strašně moc. Nebo, jakoby, možností, kam ty kostry dát, že to bylo, že byly, jich tady bylo hrozně moc, no. A kde by teda mohl být ten raptor? Asi tady vzadu, co? Vypadá to na to, že by měl být tady takhle vzadu. Tady v tomhletom poli. Jo, je tam, hele, je tam. Tady máme když tak potom teda to muzeum. Ukaž mi ho, jak tam je, jak tam chodí. No jo, máme raptora. Dobrý lidi, já myslím, že dneska asi ukončím, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme příště ještě jako dalšího pokračování, samozřejmě, když o to budete mít zájem a jo, uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus.